Toto je kolíkovací přípravek Gecko s průměrem vrtaných otvorů 6, 8 a 10 mm. Šablona, která zajišťuje přesné spojení dřeva tam, kde nechcete, aby byly vidět šrouby. Díky přesné aretaci budete mít otvory umístěné vždy na střed vrtané desky. Spojení materiálu je zde zajištěno dřevěnými kolíky a lepidlem. Přesnou vzdálenost otvoru od hrany desky zajistí doraz v rozmezí 10 až 65 mm. Pro vedení vrtáku správným směrem jsou zde takováto ocelová pouzdra s průměrem 6, 8 a 10 mm. Tělo přístroje je vyrobeno ze slitiny hliníku a polohovací pouzdra jsou vyrobena z tvrzené oceli. Tento přípravek je určený pro práci s materiálem od pouzdce 17 až 60 mm. V případě, že potřebujete vyrobit více otvorů za sebou, jsou v balení přiloženy tyto vymezovací kolíky. Tento kolíkovací přípravek, stejně jako tisíce dalších produktů, naleznete v kamenných obchodech a také na e-shopu hobinářadí.cz.